Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u prvních novoročních hovorů Kalousek Soukup. Dobrý večer i vám, pane Kalousku. Dobrý večer a všechno nejlepší do nového roku. Teď jste mě to vzal. Vám přeju všechno nejlepší do nového roku a samozřejmě divákům taky. Jak jste vykročil do nového roku? Pravou nohou. Fakt je, že mě trápila bronchitída. Já jsem byl několikrát na testech, nevěřil jsem, že nemám covid. Já jsem neměl covid, ale to znamená, že jsem se nedusil, ale už je to dobrý. My poctiví očkovači pořád doufáme, že nebudeme mít covid. Tak to je možná bude první téma. Do nového roku jsme vykročili s novou vládou. Ona byla jmenována těsně před Vánoci a mezi vánočními svátky se toho mnoho zase nestalo, takže teď máme de facto první plnoprávný týden s novou vládou. Jo. Premiér Fiala měl tedy novoroční projev, kde jsme se dozvěděli ty tři priority, který jsme tak nějak tušili, že jsou tři priority. Drahota, to znamená inflace, covid a katastrofický státní rozpočet. To takhle je. Kde začneme? Možná u toho rozpočtu, protože před vládou je teď úkol, který vypadá zdánlivě jednoduše. V 1,5 bilionovém rozpočtu najít 80 miliard na první pohled se nezdá být nic těžkého. A ono to lehké není, protože více jak 80% těch výdajů je ze zákona povinných. Takže ten ministr financí nehledá úsporu v 1,5 bilionu, ale hledá tu úsporu tak ve 400 miliardách. A tam už najít 80 je docela těžké. Takže technicky to samozřejmě jde, technicky to jde i v několika variantách a já myslím, že pan Stanjura už ví, kde to vzít. Ale jednoduché nebude najít tu politickou dohodu, aby s tím ta celá koalice souhlasila. Já tady říkám, že to podle mě skoro nemožný. Jo, když vezmeme, že zhruba 400 miliard jsou ty nemandatorní výdaje a s těmi mandatorními toho mnoho neuděláme bez změny zákona, což v tuhle chvíli je prostě, nejde, prostě velmi obtížné a upřímně řečeno měnit zákony o sociálním zabezpečení a podobně v průběhu roku bývá velmi neobvyklé. Budiš. Jo. A v těch 400 miliardách škrtnout 25% výdajů podle mě je politicky skoro nemožný. Nedovedu si to představit. Ze zkušenosti z nějaké zkušenosti práce na ministerstvu vím, jak jakýkoliv škrt třeba v investicích je prostě skoro nemožný. Jo? Tak oni řekli, že nebudou škrtat v investicích. No já vím, řekli, ale kde teda? V provozních běžných výdajech, v českých dotačních titulech. Pane Soukupe, jde to. Já jsem si tak to doma cvičil a není to problém. Ale problém je v tom, že tak těch prvních 40 se dá udělat víceméně bezbolestně. Těch druhých 40, tam už jdete do masa těch jednotlivých kapitol. Tam musí ministři odevzdat prostě část svých... Zrušit agendy, zrušit nějaký výzkumní ústavy a podobné věci. To až v dalších letech. Teď na tohle není čas, teď se opravdu musí šetřit ty okamžité provozní výdaje. Ale každý ten ministr, i z té strany, z které je ten ministr financí, tak každý ten ministr se vyznačuje tím, že je přesvědčen, že vláda jako celek musí šetřit, ale jemu samotnému se musí přidat. Ale to je to, co říkám, že se to nedá, jo? Že hledat tam tu politickou dohodu bude těžké a já si myslím, že naprosto nezbytné. Jestliže premiér i ministr financí jasně řekli, že chtějí ten deficit pod 300, jestliže díky tomu jdou do tříměsíčního rozpočtového provizoria, což sice není tragédie, ale je to komplikace, tak není možné, aby po těch třech měsících se schválil rozpočet, kde ten cíl pod 300 nebude. Dodržen. To říkám. To by byla absolutní blamáž. A teď já začínám být rozpačitý z toho. Jo. Mně by to rozpočtové provizorium v zásadě příliš nevadilo, to se dá přežít, pokud bychom věděli to B, to znamená, jak bude vypadat ten návrh zákona o státním rozpočtu. Pokud by tam měla být úspora 20 miliard korun, tak bych byl relativně v klidu, protože 20 miliard korun se tam jakoby najde. Jo. Akorát těch 80 miliard právě z těch důvodů, které jste trochu přesněji než já pojmenoval, jo, je hrozně těžký najít. Na každém tom ministerstvu se každý milion korun zadrhne, ať už to bude v investicích, ať už to bude v těch
provozní výdaje, což v podstatě jsou mzdy a podobně. To nebude jednoduché. A já jsem přesvědčen o tom, že... Není to těžký. Není to těžký, já vám... Ne, musíte k tomu mít odvahu. A tu odvahu jste měl vy. To je jiná věc. Tu odvahu, politickou i faktickou odvahu jste měl vy, taky vám to do dneška nikdo nezapomněl. A já mám trošičku pochybnosti, že Zbyněk Stanjura a Petr Fiala tu odvahu mají. Tak to uvidíme. Já jim držím palce, aby jim měli, aby to dokázali. Ono to opravdu těžké není. Kdyby to vaše posluchače zajímalo, tak já bych tady namaloval několik variant, jak to jde. Ono to opravdu jde. Ale žádná ta varianta není nebolestivá. A není až tak úplně pravda, že se nemůže dotknout lidí. Samozřejmě, že se dotkne lidí. Konec konců to první rozhodnutí o platech už se lidí dotklo. Že? A ušetřilo se tam jenom 5 miliard. Takže to samozřejmě jde a je to nutné. A navíc je to jenom začátek. Ten problém není ušetřit 80 miliard na provozních výdajích. Ale další stovky. Ten problém je snížit ze zákona povinné výdaje o alespoň 150 miliard. Ten zbytek ušetřit na provozu. Protože vláda řekla, že nebude zvyšovat daně a chceli směřovat ke konsolidovaným rozpočtům, pak musí snížit ty ze zákona povinné výdaje, které se vymkly kontrole. A ten stát musí vyplácet, dokud se nezmění ty zákony. To znamená, že tou vládou je daleko těžší úkol, než letos ušetřit 80 miliard. Před tou vládou je úkol změnit ty zákony tak, aby ty ze zákona povinné výdaje byly nižší. Teď dvě poznámky. Jo. Opravdu si myslíte, že od dubna do konce prosince za 8 měsíců se dá ušetřit 80 let? Já si myslím, že to nejde. Proto si taky myslím, že Zbyněk Stanjura teď jako otálí, aby řekl konkrétní, nebo alespoň náznak, nebo cestu, nebo nějakou vizi konkrétní kroku, jak to udělat. On říká, že to chce udělat, ale že to budou představovat až při návrhu toho zákona, že chce dát zákona o státním rozpočtu, že chce dát čas jednotlivým ministrům, aby si probrali svoje rozpočtové kapitoly a tak. My se lišíme v názoru, jestli to jde nebo nejde. Ono to samozřejmě jde. Ono jde i víc. Teď jde o to, jestli je možné na tom nalézt tu politickou schodu v té pětikoalici. Já chápu Zbyňka Stanjuru, že teď nechce říct nic konkrétního. Já jsem přesvědčen, že on ví, kde chce těch 80 miliard ušetřit. Ale to zase netrvá tak dlouho. Ještě proto nemá tu politickou dohodu v té vládě a v nikdy té koalici. Nebude. A to je, to už je najít tu politickou nikdy mít nebude. A nikdy mít nebude. Myslíte si, že Zbyněk Stanjura je připraven dát hlavu na špalek jako Miroslav Kalousek před 12 lety a říct si, já vím, že mi budou nadávat, já vím, že leta letoucí si ze mě budou opozičníci dělat legraci jako tupého škrtatele, nebo jak vám to říkali, ale nedá se nic dělat, v zájmu České republiky to udělat musím. Víte, on to nedělal jenom Miroslav Kalousek, to dělala většinová koalice. Fakt je, že potom se samozřejmě všichni se snažili se od toho co nejvíc odtáhnout, ale kdyby s tím nesouhlasili, kdyby ODS tenkrát měla většinu v té vládě, tak kdyby s tím ODS nesouhlasila, no tak to nikdy neprošlo. Fakt je, že potom se velmi snažili někteří, ne všichni, to interpretovat tak, že zatímco ODS konsolidovala rozpočty, tak Kalousek krktal. No, já vím, ale vy jste to věděl od začátku a přesto se do toho šel, věděl jste to. Teď je to stejné, to přece nemůže být jenom o Zbyňku Stanjurovi. Ano, ten to tam přinese jako návrh, ale prosadit to spolu musí všichni a ty politické náklady musí být ochotni nést všichni. A jestliže se všichni zavázali k tomu, že ten deficit bude pod 300, to řešení jistě bude bolestivé, ale úplně nejbolestivější by bylo, kdyby tenhle první velký volební slib oni nesplnili protože kdyby k tomu nebudou... Kdyby po třech měsících... Říkám to, provizorium je nezbytné. Ta vláda ten rozpočet ano, musí předělat. Ale musí pak... Ale kdyby po třech měsících místo 370 předložili 350 a ne 290, no tak bych řekl, no co to je? To provizorium za to nestálo. Proto říkám, ta situace je analogicky stejná i z pohledu rozhodnutí ministra financí, kdy musí dát hlavu na špalek nejen ve své koalici, říct, panové, jinak to nepůjde. Musíte.
já předpokládám, že tehdy, když jste seděl s Mirkem Topolánkem, Martinem Bursíkem a tak dále, taky z toho nebyli úplně nadšení, ale vy jste řekl, nedá se nic dělat. Ten větší problém byl ve vládě Petra Nečase. Petra Nečase, dobře. Nedá se nic dělat. Tak buď rozpočet, který je odpovědný, anebo já. Rozhodněte se, jinak jdu od toho. Pokud to neudělají, pokud nenajdou svého Kalouska, a teď jako v dobrém, jo, pokud prostě nebudou mít odvahu Miroslava Kalouska, tak máte pravdu, že ten slib nesplnili. No, protože jiná možnost není. To já bych viděl jako ještě větší blamáž, než prostě některé ušetřené peníze, které budou někoho bolet. Jednak je to nesplněný slib. A jednak my si to prostě nemůžeme dovolit. My jsme za poslední dva roky nabrali skoro bilion toho dluhu. A kdybychom snižovali deficity tak, jak si představovala Alena Schillerová, tak v příštích čtyřech letech je to další bilion. No, dneska konec konců. Při těch úrocích, které se logicky budou zvyšovat, jsme rázem na 100 miliardách. Za chvilku jsme na 100 miliardách jenom za úroky. Za úroky. Aniž bychom zaplatili jistiny. A teď si vemte, že my teď si říkáme, kde oni ušetří těch 80 miliard. A teď si vemte jakéhokoliv ministra financí, který bude muset začít rozpočet dělat tak, že si odloží těch 100 miliard stranou, protože ty musí zaplatit. A teprv potom sestavuje rozpočet a teď mu těch 100 miliard chybí na školství, na bezpečnost, na výzkum, na silnice, no cokoliv. A to je výdaj, který já mu říkám supermandatorní, protože všechny ty mandatorní výdaje můžete změnit zákonem. Ale ty náklady na tu dluhovou službu ne, to ví každý, kdo má nějaké dluhy, to prostě zaplatit musí. Teď už nemáme vlastně co komentovat, protože Zbyněk Stanjura zatím ty kroky, kde tedy říznout, koho naštvat, neřekl. Vyjímá tedy zmražení té valorizace nebo zrušení té valorizace ve veřejné sféře, ve státní sféře, což je, jak jste říkal, zhruba 5 miliard, ale několik set tisíc lidí už je trochu naštvaných, protože ta inflace je bezpečně nad 5%, to znamená ta koupěschopnost nebo kupní síla lidí pracující pro stát se sníží v letošním roce, takhle to prostě je. No. Ty reálné příjmy klesnou, ale taky řekněme upřímně, že ty reálné příjmy klesnou v celé ekonomice. Prostě letos vzhledem k inflaci a k ekonomické situaci se životní úroveň nezvýší. To s tím počítejme, to tak je. A teď druhý téma nadhodím, jo. Ta mlčenlivost vlády, nekomunikace s novináři, je to jako pro mě překvapivé. Přiznám se, že je to pro mě překvapivé, jo. Andrej Babiš mluvil pořád, furt natáčel nějaký čau lidi a na těch tiskovkách nechával si pokládat dotazy a v podstatě upřímně všichni jsme se těšili, jak bude odpovídat, protože on když četl připravené věci, tak to bylo dobrý, když reagoval na dotazy, tak to bylo horší, ale teď ta vláda Petr Fiala v podstatě s novináři příliš nemluví. Dokonce třeba Vít Rakušan říkal, když se dotazovali novináři, jak to bylo mezi ním a policejním prezidentem Švejdarem, že víc se k tomu vyjadřovat nebude. A tady poprvně jsem tak jako mi zazvonilo v uších a říkal jsem si, Herkot, politik přeci nemůže novinářům říkat, že se víc k tomu vyjadřovat nebude. Jo, včera byla tisková konference po zasedání vlády, kde zakázali novinářům dotazy, což u nový vlády mě přišlo jako zvláštní, přiznám. Nechci být zlý, ale... Ta včerejší tisková konference, jak vy říkáte, mě taky zatahala za uši. Takhle by ta vláda asi neměla komunikovat. Proto jsem byl třeba rád, že profesor Válek, když ta tiskovka skončila, tak pak šel mezi novináře a odpověděl jim úplně na všechny otázky, protože si myslím, že to se má komunikovat. Jinak já jsem zvědav, jak jim to dlouho vydrží, tenhle styl komunikace. Já to trochu chápu. Tam se evidentně ta vláda, protože je složená z pěti subjektů, to ještě nikdy nebylo, tak se chce vyhnout takovému tomu překřikování v novinách ještě předtím, než se dohodnou, že ten jeden ministr řekne tohle, ten druhý řekne, že v žádném případě a teď se vlastně hádají ještě dřív, než ta vláda zasedne. Takže tam je evidentní snaha se nejprve dohodnout, nejprve společně rozhodnout a pak to komunikovat společně. Nemyslím si, že jim to vydrží celé 4 roky. No. Až začnou se dělat bolestivá rozhodnutí, až to nebudou jednomyslná rozhodnutí, až jeden přehlasuje druhého, což se asi stane v té pěti koalici těžko. Budou vždycky všichni pro nebo všichni proti.
tak si myslím, že dřív nebo později k té diskuzi v těch médiích dojde. Ne, já tomu jako celkem rozumím, že vláda teď ví, že od novinářů není velký nebezpečí, protože je de facto mediálně poměrně oblíbená. Na rozdíl od Andreje Babiše je na začátku docela dobře zapsána u novinářů. I když víte, u novinářů dobrý sluha, zlý pán. Jo? To vždycky funguje, to se může zvrtnout z týdne na týden. A teď vlastně se nedávají příliš v šanc ti jednotliví ministři. Nevím, jestli to mají zakázaný od Petra Fialy nebo nemají. A mě je trochu líto profesora Válka, který se opravdu pečlivě snaží vysvětlovat kroky související s covidem. Chodí do televizních debat. Je bohužel v podstatě jediný, takže pozornost opozice, médií a kritizování a zkoumání každého slova je v podstatě vyhrazeno jenom jemu a mně přijde, že ho tam nechávají trochu samotného. Ona v úvozovkách přízeň novinářů, to taky není nic, co by mohlo vydržet dlouho. Ne, to... Konec konců nezávislý novinář není od toho, aby někomu fandil, nezávislý novinář je od toho, aby vždycky kontroloval toho, kdo je u moci. No a teď je u moci, prostě teď jsou u moci demokratické strany, tak musí počítat s tím, že na ně řada novinářů začne mít úplně jiný metr, než když byli v opozici. A to je tak správně. Tak pro mě to bylo, jak to zazvonění v uších, když Vít Rakušan řekl, že více k tomu nebude vyjadřovat, si říkal, je chlapče. To je přesně ten způsob, jak tu přízeň novinářů ztratit rychle. Teď abych je pořád jenom nekritizoval, můžu nadhodit další téma, který mě trápí. Jo? A to je policie, ministerstvo vnitra. Jo? Na mě působí to celý skoro neuvěřitelně. Víme, že byla celá řada ministrů, kteří se snažili do policie sahat, jo, ovlivňovat jednotlivé kauzy. Ne snad přímo, že by byl někdo tak hloupej, že by byl náměstkem ministra nebo ministrem a nechal si poslat kopii policejního spisu nebo o ní požádal, ale rozmístěvali si svoje lidi, kteří pak víceméně plnili jejich přání vyřčená nebo nevyřčená. Jo. A teď Vít Rakušan skočil jako do jámy lvové a mě ho v podstatě začíná být ne líto, ale začínám to pečlivě sledovat, protože vyplávávají věci. Jan Švejdar to položil z důvodu, který jsou poměrně nevěrohodný, policejní prezident, že s ním hovořil ještě s poslancem a že se mu to nelíbilo. Na mě to působilo, že od toho dává ruce pryč, že těch tlaků už má dost. Nevím, co se tam jakoby dělo. Do toho hradní kancléř, Deník N, objevil, že hradní kancléř trval na tom, že bude vyměněn policejní ředitel ve Zlínském kraji, že to nejdřív chtěl přes Jana Hamáčka, pak to chtěl po policejním prezidentovi napřímo, ten to odmítl. No, co má společného Pražský hrad s policií? To přeci nemá nic, jo? No, tak... A jestli Jan Hamáček to přání kancléře chtěl po policejním prezidentu, tak je to přímý důkaz, že Jan Hamáček sahal do policie, což prostě... Neměl. Nebo se o to snažil. A nebo se o to snažil, jo. Nebo jeho personální pravomoc končí s tím, že navrhuje vládě jmenování policejního... A kdo je policejním ředitelem Libereckým nebo Zlínským krajem, má být jedno. To jo. Už do toho už by mluvit neměl, pokud tam nedochází k nějakým kázenským problémům. Pak se tam vyplavou, že Vladislav Husák měl být ředitelem nějaký policejní školy, to je ten, který měl průšvih s návštěvou toho motra Bendy v Teplicích. A celý to vypadá, že to ministerstvo vnitra prostě fungovalo špatně. Jo. A Vít Rakušan teď má jednu minu vedle druhé. A musí se v tom... Dneska rezignoval náměstek policejního prezidenta pro ekonomiku. Policejní prezident jednou nohou venku. Začíná to vypadat, že tam budou problémy. A mně se to hrozně nelíbí. A hlavně se mi teda nelíbí ten vztah Hradu k té policii. No tak Hradek nemá mít k policii vůbec žádný vztah. Jo. Tam bohužel... Jestli jsem to srozumitelně vysvětlil. To jste vysvětlil srozumitelně, to je bohužel ta naprosto nepatřičná pozice, jak si prezident republiky Miloš Zeman vysvětloval svůj výkon. Že prezident není alternativa k vládě, to není její opozice nebo její koaliční partner. Prostě pánem té politické agendy, té denní operativy není prezident republiky, ale vláda, a ten prezident je na jiné úrovni, ten ji nekonkuruje, ten ji doplňuje zase ve své agendě. Což Miloš Zeman nikdy nechtěl, ten chtěl vládnout. Takže vy jste tady jednou řekl velmi dobré přirovnání, že on byl vlastně koaliční partner. Strana Zeman měla své ministry ve vládě,
strana Zeman se podílela na vládě. Teď máme dokázáno, že Jan Hamáček byl představitelem... A strana Zeman pravděpodobně chtěla ovlivňovat i policii. No. Nic z toho jí nepřísluší samozřejmě, to je systémově špatně, je to dokonce nebezpečné. Já nepatřím k těm, kteří jsou šťastní z toho, že pan prezident Švejdar odchází, ne proto, že ho znám, nebo, ale ta... To, že, že policejní prezident má přesně časově omezený mandát, je právě z toho důvodu, aby se neměnil vždycky automaticky s novou vládou, aby tam byl nějaký překryv, protože tam musí být kontinuita. Policie nemůže být nezávislá, to je součást státní exekutivy, ale musí být nestranná. Ona musí mít svůj nestranný výkon působnosti. No a ta nestrannost by měla zaručovat, že i když se ta vláda vymění, tak ta policie jede pořád stejně. Když se vyměňuje policejní prezident, když se vyměňuje policejní prezident hned s vládou, tak to nikdy nevypadá dobře. A myslím si, že to bylo úplně zbytečné, že pan prezident Švejdar mohl dosloužit. To já si teda myslím taky, samozřejmě já ho neznám, ale víte, je to starý policajt, takže já nevěřím, že starý policajt, který to dotáhl daleko, by byl nějakou loutkou, která plní příkazy politiku. Na mě to spíš působí dojmem, že už to uměl plný zuby. Jo. Asi, jo. A pokud ve Zlíně, ve Zlínském kraji, je kancléř prezidenta republiky stíhán policií a vyšetřován, dokonce je mu sděleno obvinění a tlačí na výměnu policejního ředitele ve Zlíně, prostřednictvím ministra vnitra dokonce napřímo, tak je to věc, která je jako neodpustitelná. Jo? A na mě to působí, že Švejdar je dost, já už všechno her mám dost. A navíc si myslím, že ještě Andrej Babiš, tak jako známe, má po desetiletí rozmístěné svoje lidi ve státní správě, včetně policie, včetně finančně analytického útvaru a podobně. Já jsem tady říkal, že Andrej Babiše jsem před 15 lety viděl a snažil se u mě zjistit informace o panu Cicerovi, což byl váš šéf finančně analytického útvaru. Já jsem vůbec nezdal, že jsem mu nemohl vyhovět. A předpokládám, že jsem nebyl jediný. A od té doby už ale uplynulo spousta doby. Tak, a Andrej Babiš byl 7 let u vlády. Tak já se obávám, že v době, kdy byl Andrej Babiš ministr financí, takže zásahy ve finanční správě i ve finančně analytickém útvaru byly ryze účelové a že bohužel tyhle dvě instituce zneužíval ve svůj soukromý prospěch. Já jsem o tom hluboce přesvědčen. Mám na vás jednu prosbu, pane Soukupe. Teď jsem o to prosil všechny novináře na sociálních sítích. Pojďme ten hrad civilizovat tím, že začneme vedoucímu kanceláře prezidenta republiky říkat tak, jak se ta funkce jmenuje a že mu přestaneme říkat kancléř. Kancléř je třeba německý kancléř Olaf Scholz, ale tohle je vedoucí kanceláře, úředník. A slovo kancléř se dalo ještě vydržet u lidí, jako byl třeba Karel Schwarzenberg nebo Ivan Medek, ale slovo kancléř neodpovídá ani významu té funkce, ani významu toho člověka. Takže vedoucí kanceláře Vratislav Mlynář. Ano. Máte pravdu, Mlynář. Mlynář, pardon. No tak dobře, tak Vít Rakušan to nebude mít jednoduchý a myslím si, že těch min té vládě je nastraženo jako hodně. No. Tak a teď další téma COVID. Jo. Teď jako blíží se Omikron. Profesor Válek je ve strašně těžké situaci. Ten Omikron si můžeme vysvětlit pozitivně i negativně. Informací o tom dost nemáme. Víme, že v příštím týdnu ta vlna nákazy podle toho, co se dělo v Itálii, ve Španělsku, v Anglii, ve Francii, poletí jakoby nahoru. A teď je velký otazník, co se bude dít v nemocnici, kolik bude počet lidí v nemocnicích, na jednotkách intenzivní péče. To prostě jakoby nevíme. Vláda teď nedělá de facto nic, vyjma přitvrzení testování a velkého kroku, že se bude testovat i očkovaní. A případně karanténa se týká i očkovaných. To je v podstatě jako všechno. Já si nemyslím, že nic. Oni tím masivním testováním prostě monitorují tu situaci, o které pravda. Nikdo nic moc nevíme, jak se bude vyvíjet, protože s tím Omikronem zatím nejsou dlouhé zkušenosti. Zatím doufejme, že je pravda to, že i když je velmi nakažlivý, takže je mnohem méně nebezpečný, že prostě ty průběhy nejsou dramatické, to znamená nehrozí zahlcení zdravotnického systému, doufejme. Nicméně musí se to velmi pečlivě monitorovat a proto si myslím, že ta strategie, kterou zvolil ministr zdravotnictví, že je důvěryhodná.
on si nehraje na to, že je vševědoucí a že přesně ví, jak to bude vypadat. On trvá na tom, že to musíme naprosto důsledně monitorovat a důsledně izolovat ty, kteří tady jsou nakaženi. A zase odborná společnost, to si nevymyslel ministr zdravotnictví, odborná společnost říká, že v případě omikronu těch 5 dní karantény stačí. Takže to je taky dobrá zpráva. Ne, tak je to logický, protože tady teď hlavní riziko, podle všeho, já nevím, počkáme na výsledky a hlavně vědecké studie, já nejsem žádný epidemiolog, ale podle všeho není hlavní riziko těžký průběh, ale v podstatě paralyzace společenského života a ekonomického života díky množství těch karantén. Protože pokud bude obrovské množství lidí pozitivních, jejich kontakty půjdou do karantény, oni sami do izolace, no tak hrozí to, co vidíme v Anglii, že se zastaví svoz odpadků, že budou omezeny služby, že nebude dostatek řidičů autobusu nebo vlaku a podobně. To je ten hlavní problém a vypadá to, že ten problém jako se blíží. Jo? A profesor Válek udělal už jako velké rozhodnutí. Nejde cestou lockdownu, neskovává se za to, říká, budeme co nejrychleji očkovat, budeme to monitorovat a ta vlna se prožene populací. To je jako odvážný. Je, ale prostě je to strategie, která má začátek a konec. Samozřejmě není bez rizika. Jiná strategie sebou nese zase jiná rizika. Znamená, nenajdete nikoho, kdo by to nekritizoval. Já mu držím palce, aby ta jeho strategie prostě vyšla. Je to konec konců... Je to strašně odvážné, ono se o tom málo mluví. Je to konec konců v zájmu nás všech a samozřejmě platí, že ta nejsilnější zbraň proti tomu je to očkování. A to už je dneska potvrzeno, že kdo prostě má ty 3 dávky, takže si může být téměř jist, že když se nakazí, že ten průběh té nemoci nebude nějak fatální. Já jsem to chtěl pojmenovat, protože z mého pohledu ten koronavirus je bohužel věcí politickou, jo? Protože všechny ostatní lékařské věci jsou věcí odbornou, když tohle je politická, protože případná opatření a rozhodnutí o strategie musí předcházet tomu problému. Aby problému, znamená zahlcení nemocnic velkému množství lidí, kteří jsou v nemocnicích a postižení tím koronavirem šlo zabránit, tak se to rozhodnutí musí udělat na politické úrovni dopředu. Děláte rozhodnutí dřív, než je vidět, že je průšvih. A než vám odborníci můžou říci, to je to správné rozhodnutí. Jo? A to je přesně to, proto se pak lidi bouří, protože říkají, že se nic neděje a vy tady děláte nějaké zásadní přesně rozhodnutí. Ale kdyby to rozhodnutí nepadlo, tak by se dělo. Takže proto je tak důležité to vysvětlovat. Byť bohužel vzniklo ve společnosti menšině teda, ale vzniklo takové náboženství antivaxerů, kterým nevysvětlíte vůbec nic. Oni to nechtějí slyšet. Já si myslím, že to trochu souvisí s inteligencí, jo. já být nusnej, ale... to si netroufnu říct. Já bych si nikdy netrouf říct, že někdo je inteligentnější než někdo druhý, ale spíš si myslím, že to lidi, kteří v tom vidějí svoji vlastní seberealizaci. Nějaké svoje sebepotvrzení. Ale víte, když je ten motiv jakýkoliv, tak jsem to párkrát zkoušel těm lidem rozumně vysvětlit, že tady byly prostě nakažlivé choroby, na které umírali i panovníci a že se nám je podařilo vymítit jenom díky očkování. A že očkování je vlastně... že očkování je vlastně největší výdobytek moderní medicíny. A ono to nefunguje. Ale ono v té retorice, jako se přitvrzuje ledas kde, jo. Francouzský teď jsem to řekl jako provokativně schválně, jo, protože pokud nebudeme očkovat, pokud nebudeme prostě na špici, tak se potíží a zbytečně zemřelých lidí jako nevyhneme. To no a nejde, jo? I tomu, co vy jste říkal, prostě těm komplikacím ve společnosti, protože to pociťují firmy a ona se může taky rozpadat i
krizová infrastruktura. To prostě bude může tady, spousta lidí v karanténě. Pokud mi tady zůstanou v karanténě všichni kameramani, zvukaři a pracovníci na odbacím pracovišti, tak prostě nebudeme vysílat. To jako neudělám. To by asi bylo to nejmenší, ale ono se to též může stát v nemocnici, ono se to též může stát v hasičském sboru. Já jsem myslel, že se to týká i soukromých firem, nejen té kritické infrastruktury, jako zdravotnictví, policie, že, vojsko a podobně. Takhle to prostě je. Ale já jsem chtěl jako pojmenovat to, že Andrej Babiš nebo Adam Vojtěch, tehdy oni z mého pohledu, když to shrnu, postupovali jako trochu alibisticky. Vyhlásil se lockdown, tím se ale vědělo, že se jenom získává čas, tím, že se omezí setkávání lidí, získává se čas, ale ten čas se k ničemu nevyužil. Takže ten virus na nás dopadl a byli jsme znova nejhorší za obrovských finančních a společenských nákladů. Profesor Válek se prostě rozhodl tak, jak se rozhodl. Virus prochází společností, budeme to monitorovat, budeme vyzývat k očkování a dobře to dopadne. A pokud to dobře nedopadne, tak budu neúspěšný ministr. Ten už se rozhodl. Máte pravdu, že jeho postoj je odvážný, ale není neracionální. Jo? A nezbývá nic jiného, než mu fandit, aby to skutečně dobře dopadlo. Já si to cením, protože tady vidím jako vizi. No, jak postupovat? Vizi. Ne, že získám čas, počkám, uvidíme, hodím to na někoho jiného a ono to nějak dopadne. O čem jsme mluvili v souvislosti s rozpočtem, tu politickou odvahu. Ano, musím se rozhodnout a rozhodnout se pro něco, kde si nemůžu být stoprocentně jist, že nemám dost informací ani pro jednu, ani pro druhou variantu. No a to chce tu odvahu. A teď máme rok 2022. Já myslím, že je prostě na místě mluvit o prezidentské kampani a o kandidátech na prezidenta. To, že by se ten úřad měl zcivilnit, o tom jsme se shodli. Dokonce jsme se oba dva shodli na tom, že podle našeho názoru by se ten prezidentský úřad měl přestěhovat z Pražského hradu do něčeho civilnějšího. Jo. Neříkám, že do paneláku, ale nějaký krásný budovy na malé straně dovedu představit. Prezident by neměl zhlížet dolů na lidi, ten by měl být někde mezi nima. No. Tak, ale zatím taky rozpačitý. Jo. Ono už opravdu do začátku té kampaně, tvrdý kampaně, zbývá nejdéle půl roku, dejme tomu. Jo. A zatím jako žádný výrazný kandidát jako vidět není. Přiznám se, že teď jsem jakoby politický insider. Vy jste pro mě výrazný kandidát, ale vy jste, nebudu se vás ptát, řekl, dobře, počkáme. Ale zatím zimy. Z občanské společnosti, z politické sféry výrazní kandidáti opravdu jako nejsou. Já myslím, že nějaká jména se... Kromě Andreje Babiše. Že nějaká jména se rýsují. Andrej Babiš samozřejmě říká, že to řekne až na podzim, on má spoustu času, protože má 78 poslanců, a oni mu to podepíší kdykoliv. Nicméně podle mého názoru už ten nákup toho obytného vozu a to jeho objíždění je součást volební kampaně. To, že hnutí ANO změnilo komunikační strategii, že tu ostrou kritiku říkají pan Havlíček, paní Schillerová, vynořili se lidi, kteří vůbec do téhle chvíle neříkali nic a najednou jsou ostrými kritiky. A Andrej Babiš velmi stlumil a chce dělat hodného tatíčka. Ano. Tak to všechno jsou neklamné signály toho, že bude kandidovat na prezidenta. A já doufám, že mu to lidi nezbaští. Andrej Babiš není a nikdy nebude hodný tatíček. A to, co už teď dělá, je vlastně prezidentská kampaň, i když mu to pravděpodobně ten úřad pro dohled nebude počítat do té prezidentské kampaně. Ale prezidentská kampaň to je, Andrej Babiš bude kandidovat a nepochybně má velkou šanci, což není nic, co by těšilo kohokoliv, kdo chce, aby ta funkce byla zcivilněna a aby ten prezident parlamentní demokracii posiloval a ne oslaboval. No víte, jenom technicky objednat si takový luxusní obytný vůz pro Andreje Babiše, to pár korun, to není žádný desítky milionů, to je několik set tisíc korun, možná jednotek milionů, nevím, kolik přesně to stojí, to je pár korun, ale ono to, než to vyrobí, to trvá 3-4 měsíce, je doba koronaviru, kde vysvětlování Andreje Babiše, že se tam bude setkávat s lidmi, je nesmyslný, on to prostě plánuje, to je
součást volební kampaně na jaro, na léto, kde předpokládá, že už žádný koronavirus nebude, že už to bude prostě za náma a v tuhle tu chvíli nemá důstojného soupeře. Musíte se mu postavit. Musíte se do toho pustit, protože jinak nevím. To je 6. ledna, takže já jsem řekl, že se rozhodnu do konce zimy. Já myslím, že některá ta jména se rýsují, byť zatím říkají, že to ještě zvažují, ale já si myslím, že pan generál Pavel a paní profesorka Nerudová, že určitě budou, jasně to řekl pan senátor Fischer. Já vím, ale lidi nechtějí za prezidenta někoho, kdo nemá politickou zkušenost a nechtějí za prezidenta generála. V České republice nemůže být generál prezidentem. To si budou muset. Tak měli jsme, že jo? Měli jsme pana generála Ludvíka Svobodu, no? Ale to byl soudruh generál. To prostě si lidi budou muset vybrat. A na tom hřišti máte jenom osoby, které tam máte, nikoho jiného tam nemáte. Já se vždycky směju, když někdo říká, musíme najít lídra. No, lídr se nehledá, lídr si o to jde říct. Ano, lídr je ten, který přijde do místnosti, nemusí říct ani slovo a všichni zmlknou a čekají, co řekne. Prostě lídra nenajdete tak, že jdete do lesa a hledáte za borovicí lídra. Prostě lídr je někdo, kdo přijde a řekne, já chci být lídr. To je lídr. To má takový člověk, který evidentně není. To tak prostě je nezbytné, aby nastoupili ty, kteří tu jsou. Nemůžou nastoupit ty, kteří tu nejsou. Můžeme hledat lídra, to máte pravdu, nejde hledat nejde. Jako lídra. No tak jsem naznačil, že se do toho máte pustit. A druhá, další věc, která mě jako teď zajímá. Ano, vládní koalice má pohodlnou většinu. 108 hlasů. Piráti teď budou mít nějaký ten svůj sjezd, oni to dělají online, nevím přesně, jestli to jmenuje sjezd s něm nebo fórum, nevím, ale prostě ten svůj nejvyšší jako orgán, který volí mimochodem orgány té strany, včetně předsedy, místopředsedů a tak dále. A tam mezi těmi jmény, které se objevují, jsou jako zajímavé věci. Viděl jsem nějakou paní, která o sobě říká, že je komunistka, což mě teda jako šokovalo. Pak se kvůli ní pohádala europoslankyně Gregorová s panem Ferjenčíkem. Začíná se to mydlit u Pirátů. A teď taková pitomá otázka, jo? Co se tam může stát, jo? Já nevím, jo? Máte představu, protože může se taky stát, že ty Piráti se nakonec té koalice rozhodnou odejít, což by bylo jako velmi nepříjemné, pokud by hned po sestavení vlády ty ministři za Piráty se rozkývali nebo byli ohroženi. Netuším, já teda si myslím, že obhájí Ivan Bartoš, kdybych se měl tipnout, tak bych si řekl, že tak to dopadne, ale jak to dopadne, to v tuhle chvíli nikdo neví. Ale myslím si, že ta diskuze o tom, že máme taky, že existuje taky nějaký demokratický komunismus, protože mě šokovalo ani ne tak, že se ta dáma přihlásila k tomu, že cítí jako komunistka, ale v tom dobrém, jak ona řekla, demokratickém duchu. Komunismus nemůže být demokratický, protože už i Marx a Engels říkali, že je možné změnit vlastnictví výrobních prostředků jedině násilím. Když tam máte násilí, tak to nemůže být demokratický. Já nechci mít s komunismem společně, se přiznám. Ale to je vidět, jak vlastně ty Piráti doteďka nevědí, co vlastně ideově jsou, že se pořád hledají, že ten rozptyl je tam obrovský. Jak to dopadne, nevíme. No. A je to nebezpečí pro vládu, nebo to prostě dopadne? Bylo by to nepříjemné, samozřejmě, že vláda se obejde bez 4 pirátských poslanců, kdyby se pirátská strana rozhodla vládu opustit. Já to nepředpokládám, teď je to jenom hypoteticky. Ale znovu říkám, byla by škoda těch pirátských voličů, protože ty existují, je jich pravděpodobně mnohem víc, než odpovídá 4 poslancům. A i oni by měli mít pocit, že to je jejich vláda, že obsluhuje jejich zájmy, že před tou vládou je tolik problémů, že tu veřejnou podporu potřebuje co nejširší. A teď jenom velmi rychle zahraničí. Jestli váš názor, jo? Já ten postup toho Ruska, jo? Mluvilo se o intervenci v Kazachstánu, stalo se. Jo? Říkají tomu úplně, jak v roce 68 nějaká pomoc spojeneckých vojsk bývalých zemí Sovětského svazu, tam jako vyrazili do Kazachstánu. Hovoří se o těchto, o konfliktu na Ukrajině, který tak jako doutná. Tam je velmi jako velké napětí. Rusové evidentně získávají jako sebevědomí. Myslíte si, otázka?
Chtějí dosáhnout maximum možného. Chtějí se pravděpodobně dostat před Minské dohody a získat maximum, snad ani ne území, ale vlivu. A využili proto situaci, která jim nahrává po všech stránkách, ať už s covidem, ať už s energiemi. Chovají se prostě velmi agresivně a chtějí zvýšit svou velmocenskou váhu. Z jejich pohledu je to logický postup. Ovšem je to obrovské riziko, je to bezpečnostní hazard a ten Západ nesmí ustoupit, protože když agresorovi ustoupíte, tak on postupuje dál. Zaregistroval jste vyjádření, a možná se mýlím, možná nějaké vyjádření bylo Jana Lipavského k situaci v tom Kazachstánu na Ukrajině. Já jsem to moc jako, já jsem překvapený, že o tom se jako moc nemluví. Přiznám se, že zatím ještě ne, ale to vůbec neznamená, že něco nezaznělo, jenom to zaznělo tak slabě, že jsme to asi přehlédli. Předpokládám, že příští týden, když tady budeme jako sedět a dělat rozhovor spolu, už to vyjádření bude na stole a bude... Tak ona vůbec, ta situace na těch ruských hranicích, ta se nevejde do jedné minuty tomu, když tak budeme muset věnovat celý pořad. No, určitě, a já jsem pak zvědavý na to, co na to bude říkat Pražský hrad, ale dnešní pořad je u konce, už jsme vyčerpali náš čas. Pražský hrad na to neřekne nic, to vám mohu říct dopředu a zase příště.